Na tomto videu se podíváme na preparát Palatum Mole neboli měkké patro. Preparát je barven modifikovaným zeleným trichromem, takže kolagenní vlákna jsou zelená, elastická vlákna černá a svalovina je červená. Měkké patro je kryto dvěma typy epitelů. Na jedné straně, která směřuje do dutiny ústní, nacházíme epitel vícevrstevný, dlaždicový, nerohovějící. Tady máme vidět průběh lamina basalis, na které leží buňky ve stratum basale. Ty se postupně zvětšují, tím jak mitoticky se dělí, zvětšují se a postupují směrem k povrchu toho epitelu. V těchto povrchových vrstvách ty buňky mají už oploštělá jádra, ale jsou stále přítomná i v těch povrchových vrstvičkách, takže nerohovějící epitel. Na druhé straně preparátu, ta, která směřuje do dutiny nosní, tam nacházíme víceřadý cylindrický epitel s řasinkami. Tady by bylo zase vidět průběh lamina basalis, tentokrát je vidět lépe. Tyto buňky jsou různě vysoké, některé jsou cylindrické, některé jsou nižší, takže je ve více řadách ten epitel, ale ty nejvyšší buňky jsou cylindrické a tady vidíme i ty řasinky, které jsou na povrchu. Tento epitel je ještě obohacený pohárkovými buňkami. Tady vidíme pohárkovou buňku produkující hlen. Barví se takto světle. Takže tady jsou pohárkové buňky doplňující ten epitel. Pod oběma typy epitelů nacházíme řídké kolagenní vazivo. Takže tady máme vidět tu jednu stranu s víceřadým cylindrickým epitelem. Tady je ta strana, která směřuje do dutiny ústní. Zase pod epitelem vícevrstevným dlaždicovým nerhovějícím nacházíme řídké kolagenní vazivo. Je bohatě vaskularizované, tak aby vždycky mohl vyživovat i ten epitel, který ho kryje, to vazivo. Nacházíme zde tukové buňky, nervová vlákna a žlázy. Tak na té straně, která směřuje do dutiny ústní, nacházíme čistě mucinózní žlázy. Ty pomáhají usnadňovat polikání té potravy, obalují a tedy usnadňují polikání. Na druhé straně tam máme séromucinózní žlázy, které tedy jsou tvořené jak světlými mucinózními buňkami. Tyto mucinózní buňky mají utlačené jádro takhle k bazi. Jejich cytoplazma je světlá. Oproti sérózním buňkám, ty máme vidět zde. Tyto buňky sérózní mají velmi světlé kulaté jádro a cytoplazmu mají tmavou. Oproti tedy těm mucinózním buňkám. Najdeme si tady ještě nějaké na ukázku. Tady máme vidět hezky ty sérózní buňky, vidíme světlá kulatá jádra a cytoplazma je tmavá. Tady zase jsou ty sérózní buňky, tady zase sérózní a zde jsou vidět ty mucinózní, které mají jádro tmavé, utlačené baze a světlou cytoplazmu vyplněnou těmi vakuolami toho mucínu. Takže na té straně, která je krytá více řadím cylindrickým epitelem, nacházíme ty smíšené žlázy. Na straně, která směřuje do dutiny ústní, krytá více vrstevním dlaždicovým nerohovějícím, tak tam jsou jenom čistě mucinózní žlázy, vidíme, všechny jsou světlé, ty buňky, jádro mají tmavé, utlačené u baze. Můžeme zde nacházet i vývody, vystlané jednou vrstvou kubických buněk, nebo potom dvěma vrstvami, podle toho, jak je ten epitel, jak je ten vývod velký. Tady zase vidíme několik vrstev, dvě vrstvy těch kubických buněk. Tady uvnitř ten sekret
mucinózní, který potom směřuje na povrch toho epitelu. Takže to byly tedy epitely a pod nimi uložené žlázy a kostru toho měkkého patra tvoří kosterní svalovina. Je tedy vidět červeně, máme ji na podélném i příčném řezu vidět. Když se podíváme tedy na ten podélní řez, můžeme krásně vidět to příčné pruhování charakteristické. Tady jsou ty proužky střídající se anizotropní a izotropní. Je charakteristický znak pro kosterní svalovinu a také uložení jader, které je periferní. Když se vzpomeneme na srdeční svalovinu nebo hladkou svalovinu, tak ty buňky mají jádra uložené centrálně. Příčně pruhovaná kosterní svalovina vznikla splynutím několika buněk, proto ty kosterní vlákna mají několik jader a ty jádra jsou uložená tedy periferně pod tou sarkolemou. Tady jsou vidět ty jádra toho soubuní. Samozřejmě to uložení jader je vidět i na tom příčném řezu. Tady máme vidět řez s tím svalovým vláknem a zase jádra jsou uložená na té periferii. Tady jsou vidět zase tmavá jádra uložená periferně pod tou sarkolemou. Mezi těmi svalovými vlákny nacházíme zase kolagenní vazivo, vidíte zelené, samozřejmě i nervované, tady máme vidět nervové vlákno, dobře vyživované, tady jsou vidět cévy, mezi těmi, nebo v tom vazivu nacházíme i tukové buňky. Tady zase nervové vlákno, céva a tukové buňky uložené ve vazivu, které probíhá mezi těmi svazky nervových vláken. Takže měkké patro na jedné straně kryté vícevrstevným dlaždicovým epitelem nerohovějícím, pod ním je uložené řídké kolagenní vazivo s mucinózními žlázami. Na druhé straně nacházíme epitel více řadý cylindrický s řasinkami a s pohárkovými buňkami. Pod ním zase řídké kolagenní vazivo a smíšené séromucinózní žlázy. A uprostřed tu kostru tvoří příčně pohovaná kosterní svalovina.